Dobrý den, milí diváci, připravili jsme pro vás další zprávy z Hodonína. Darování krve v období svatého Valentýna je v tomto městě už tradicí. Nemocnice touto akcí láká především nové dárce. Období, kdy nemocnice na jihu Moravy měly zoufale málo krve, je už dávno pryč. Nemocnice v Hodoníně si momentálně stojí dobře, přesto se snaží stavy dárců stále doplňovat. K tomu slouží každoročně akce Valentýnská kapka krve. Včera se zúčastnilo 8 nových lidí, kterých jsme odebrali, přišlo jich sice více, ale bohužel jejich zdravotní stav asi 4-5 lidí neodpovídal tomu, abychom jich mohli odebrat. A dneska máme lehce kolem 9. hodiny a je tady v současné době 8 zájemců, kteří už prošli a budou darovat. U vedení nemocnice tedy panovala spokojenost. Letos nebyla tak samozřejmá, protože valentýnské svátky způsobily, že dárcovská akce vyšla na jarní prázdniny. V transfúzní stanici panovaly obavy, že bude proto zájem minimální, což se ale nevyplnilo. Dorazili také mladí lidé, což zaměstnance nemocnice potěšilo obzvlášť. Já jsem chtěla dobrovolně, protože sama nevím, kdy to budu potřebovat, přímo štěstí a talentu. A jelikož daruje asi půlka naší rodiny, tak jsem nechtěla být pozadu a proto daruju taky. Přiměl mě asi to, že je to pro dobrou věc. A teda můžu říct, že když třeba řídím autem, tak nevíš, kdy se můžeš dostat do nehody a kdy to budeš třeba sám potřebovat. V nemocnici byly také zástupkyně Červeného kříže. Každému prvodárci poděkovali a vyjádřili víru, že nejde o poslední darování krve. Té není nikdy dost ani v Hodoníně. Situace tady na Hodonínsku je s dárcovstvím krve dlouhodobě stabilizovaná. Máme registrováno kolem 5000 dárců, z toho asi 2000 darují v posledních 2 letech pravidelně nejméně jedenkrát, což je velmi dobré. Pro případné další zájemce platí známá pravidla. Musí mít od 18 do 65 let a v posledních letech by neměli mít za sebou prodělanou žádnou infekční chorobu, hlavně typu žloutenky nebo infekční mononukleózy. Neměli by také přijít brzy po prodělaném operačním zákroku. Mladí lidé si pak musí dát pozor na to, že totéž, co pro operace, platí i pro tetování nebo piercing. Roky bojovalo vedení Hodonínského gymnázia o zateplení hlavní budovy. Nedávno se podařilo ho dokončit. Přestože letošní zima je velmi mírná, změnu cítí kantoři i studenti. Hlavní budova gymnázia Hodonín prošla změnami, na které už dlouho čekala. Má zateplený plášť i krásnou aulu. Podařilo se to symbolicky před oslavami 120. výročí založení, které přijdou letos na řadu. Ten proces byl celkem dlouhodobý, protože poprvé jsme se pokoušeli zateplovat budovu gymnázia v roce 2010. Bohužel došlo ke změně v legislativě a z projektu Zelená úsporám byly vyňaty veřejné budovy. Takže jsme ještě 2 roky čekali, než celý projekt byl znovu schválen. Celkem šlo o práce za přibližně 8,5 milionů korun. Jihomoravský kraj přispěl 2,5 miliony. Podařilo se nejen nové zateplení pláště. Kromě zateplení byly vyměněny i okna, která už byla nevyhovující. Okamžitě jsme poznali změnu tady. Začalo být teplo, nefoukalo okny. Překvapení budou určitě ti, kteří zavítají do auly. Ta dostala kvůli požadavkům na zateplení novou střechu, která sice nepouští tolik světla, ale mnohem lépe zapadá do nového vzhledu s barevně orámovanými průhledy, které byly v dávné minulosti okny. Chodbu nedávno ozvláštnilo navíc unikátní historické tablo, vyrobené ze sádry. Škola ho získala od rodiny jednoho ze zobrazených studentů. Reprezentativní vzhled dostala budova právě včas. Velké oslavy už se připravují. V letošním roce, v roce 2014, bude škola slavit 120. výročí svého založení. Oslavy, hlavní oslavy budou probíhat na konci roku, pravděpodobně v listopadu, ale ráda bych pozvala všechny na absolventský koncert na konci června, který bude také zaměřen tady k těmto oslavám 120. výročí. Všechny uvedené změny jsou ale téměř ničím ve srovnání s tím, co školu ještě čeká. V plánu je velká přístavba za 100 milionů korun. Ta v budoucnu umožní přestěhování studentů i sboru obchodní akademie, se kterou se gymnázium v roce 2012 spojilo. Speciální program pro jarní prázdniny připravuje Centrum pro rodinu a sociální péči v Hodoníně každý rok. Tentokrát se děti vydali symbolicky na konec duhy.
Jarní prázdniny prožité aktivně a ne u monitoru počítače. Takové nabídlo dětem v Horníně Centrum pro rodinu a sociální péči. Každý den je čekal jiný program, ale s jedním konečným cílem. Naším úkolem je dopracovat se k pokladu a musí získat k němu 3 klíče, které získávají od čarodějnice, pirátů a žáby. A propracováváme se skrz to různýma hrama od vyrábění, honiček, různého psaní. Děti tak například vařili lektvar pro čarodějnici nebo hledali kouzelnou knihu. Dalším z takových úkolů bylo například lepení receptu z písmenek vystřižených z novin. Byl určený pro žábu. My vlastně chceme tu žábu co nejvíc nakrmit, protože je hrozně hladová, tak teďka děláme ten recept na palačinky. Jaké? Nemáte i tohle? Ano, teď to zněl tam někde. Úkolů bylo mnoho a každý měl u dětí prověřit nějakou znalost nebo zručnost. Potřeba byla i pohybová zdatnost. Máme hry, které jsou vlastně zaměřené na spolupráci. Máme hry, které jsou zaměřené na to, aby jsme rozvinuli jejich manuální zručnost nebo aby dokázali trošku pracovat se svým vlastním tělem, jako máme tady rozcvičky, udržujeme rovnováhu, udržujeme fyzičku. Nabídku Centra pro rodinu využili rodiče 10 dětí. Chodili každý den a postupně se propracovávali k vytouženému pokladu, který se, jak je známo, nachází až na konci duhy. Vážení diváci, to byla Tečka za pátečním magazínem z Hodonína. Budu se těšit na viděnou někdy příště. Mějte se hezky.